Ašský klub La Ritma bude od úterý 21. července hostit výstavu ašského stavitele a sběratele Ondřeje Balšána, složenou z kostiček od světoznámého výrobce barevných stavebnic Lego. Autor je zároveň držitelem zápisu o největší sbírku Star Wars v České knize rekordů. V expozici budou ale zastoupeny i další modely, například Indiana Jones, Harry Potter, Technic Town, Fabulant, Batman, Friends a v Paradisa. Kromě 10 000 barevných kostiček uvidí návštěvníci i kolejiště z MOC vlaky, pohyblivé modely, zimní městečko a mnoho dalších, například znak města Aše z Lega. V rámci výstavy proběhne i soutěž pro děti o ceny. Výstava potrvá do 16. srpna a otevřeno bude denně kromě pondělí od 10 do 17 hodin.